mládeži, srdečně vás zdravím. Mluvíme o zamilovanosti, mluvíme o lásce, mluvíme o hledání životního partnera. My jsme mluvili v těch posledních příležitostech o tom, co to vlastně znamená zamilovanost. A přišli jsme k tomu, že opravdu mnoho lidí si plete lásku se zamilovaností. Mnoho lidí také si plete lásku s tím tělesným zblížením dvou lidí. Takhle to prostě není. To všechno, ať už pohlavní život nebo zamilovanost, to jsou úžasné věci, které stvořil Pán Bůh, protože vyznáváme, že to Pán Bůh stvořil, že on je tvůrcem všeho, co patří k našemu životu, ale zamilovanost ani pohlavní styk nejsou láska. Jsou to jenom její součásti nebo něco, co Pán Bůh stvořil, aby lásku doplňovalo. Ta láska není cit, není to pouze cit. Není to opravdu pouze to, že se rozbuší srdce, když uvidíme toho milovaného, nebo to, že se nám o něm zdá a nemůžeme přestat na něj myslet. To opravdu není láska. To je součást lásky. Bible nás vede k tomu, abychom zjistili, že samotná láska je opravdu ten vztah, hluboký vztah. To, že já chci opravdu s tím druhým žít. A to znamená nejenom, že budu o něm básnit a zažívat úžasné chvíle, kdy se budu radovat z toho, jak má úžasné oči a jak krásně mluví. Ale znamená to i mu odpustit, když nějakým způsobem udělá něco, co mě nějakým způsobem zraní, takže ten vztah neukončím, že najednou nezjistím, že je to vlastně normální člověk a neodejdu od něj, ale že budu investovat do toho vztahu a budu chtít, aby se ten vztah vyčistil, narovnal a budu s ním chtít zůstat dál. Jak apoštol Pavel říká v 1. Korinským 13, láska je laskavá, trpělivá. Láska je ta, která odpouští, která nehledá svůj prospěch, nevidí jenom ty křivdy, ale vidí toho druhého člověka. A to jsou věci, které právě jsou láska. A láska vede má hezké svatbě, k tomu, že dva lidé se prostě vezmou a žijí spolu, pokud tedy mluvíme o těch partnerských vztazích. A to znamená, že vlastně láska je rozhodnutí. Rozhodnutí, že opravdu toho druhého člověka budu milovat, budu ho mít rád a budu s ním stále. To je láska. Vlastně ta láska je to rozhodnutí. Chci toho druhého milovat, chci žít s ním ve vztahu, chci mu přát dobré po celý svůj život, chci usilovat o to, aby se jemu dobře dařilo a nám společně. Chci svůj život spojit s ním, s jeho životem. Tak právě to láska. A proto, abychom opravdu dokázali žít naplněný vztah manželství, tak potřebujeme, aby toto jsme pochopili, abychom to tady toužili. Tu lásku, která samozřejmě patří do manželství, ale samozřejmě do všech dalších vztahů, jako je přátelství, kamarádství, dobré vztahy s ostatními lidmi. Tam všude je láska, byť v trochu jiném odstínu. A tak proto je třeba také dozrávat, proto je třeba se lásce učit, proto je třeba se v lásce růst. A k tomu právě je život s Bohem, k tomu je život ve sboru. Protože pokud žijeme s Bohem, pokud žijeme v společenství křesťanů, tak to mám dostatek příležitostí učit se růst v lásce, odpouštět, směřovat se, učit se přát druhým, nehledět jenom na sebe a podobně. Takže opravdu je třeba, abychom, než budeme vstupovat do toho vztahu, tak opravdu, abychom zažili, zakoušeli ve svém životě, učili se milovat, učili se mít rádi druhé lidi, vyzrávali v tom, abychom v tom byli opravdu dospělí. Tak vám přeju, ať se vám to daří, protože to cesta, kterou Pán Bůh pro vás připravil, a on je ten, který vás v tom vede a má pro vás připravené úžasné věci. Mějte se krásně.